Hele, prej si můžete sednout i dovnitř, tak si sedneš obráceně, jo. Tak si tam dostem, on má dobře vrátka. Takový káře jste ještě neseděli teda. A je to Fiat, jo? A volant má na druhé straně. Zavři dveře, můžete odjíždět, holky. Tak, chytni volant a můžeš jet. Turut! Tak co, je to pěkný? Nám nejsi ani vidět, musíte trochu vystrčit tu hlavu.